chvíli u dalšího videa a dnes to bude opět video ze série Jak naučit králíka skákat. Minule jsme si řekli nějaké základy a dnes si ukážeme zase něco dalšího. A pokud jste neviděli první díl, tak se na ně určitě podívejte. Potom, co králík zvládá bez problémů předchozí výšku, můžeme začít přidávat tyčky a zvětšovat mezery mezi překážkami. Se čtyřměsíčním králíkem skáčeme maximálně 20 cm. Opět nám jde hlavně o to, aby králík mezi překážkami nezastavoval. Králík problém s nějakou určitou překážkou, ukážeme mu ji a párkrát ho necháme skočit jen tuto překážku, aby se jí nebál. Po pár tréninzích by měl být králík schopný přeskákat dráhu i sám. Samozřejmě záleží na konkrétním jedinci. V tomto věku je také vhodné začít s výukou parkouru, ale jen pokud ušák zvládá bez problémů rovinku. Začneme zatím jen s lehce zakroucenou dráhou. Cílem je naučit králíka, aby sám vyhledával překážky a reagoval na povely vodítkem. Šikovný ušák zvládne dráhu po pár proběhnutí opět sám. Králíkem můžeme začít pracovat i v cizím prostředí, kde mu to určitě půjde hůř. Je ale potřeba, aby si zvykal na rušnější prostředí, další zvířata a lidi, protože na závodech je ruch samozřejmostí. Jak můžete vidět, tak Mirikovi se taky moc nechtělo. Doufám, že vám dnešní video pomohlo a že se vám líbilo. Budu se na vás těšit u dalšího videa.